Zdarec všichni, moje jméno je Nejva, hrajeme Planet Base. Dneska bychom měli dokončit tady tohle to... Co to je za směr světovej? Tady to křídlo prostě. Kdy doděláme dva doly. A budeme hotoví. Doly nám budou generovat vlastně dostatek rudy. Tady pro tu výrobnu. Výrobnu za chvíli rozšíříme ještě o další dva stroje na zpracování železa. A možná ještě o dva stroje na zpracování... bioplastů. Jenom trochu přemýšlím. Máme tři škroby. Přemýšlím, jestli by nebylo od věci postavit další biodome. Já mám z toho chutí si někde získat plány na ten velký farm dome, nebo jak tomu říkají, taková velká struktura, kde se dá postavit mnohem víc tady těch záhonků. Ale musí nám to přivést nějaký kolonista, pardon, nějaký obchodník. Peněz máme na to dost, i s nějakou přirážkou bychom to měli zvládnout. A tak uvidíme. Super. Tady nám postavili první důl. Já mu dám vyšší prioritu. Jak jsme na tom tady? Tady máme skoro vytěžený další krystal, tak já počkám, až ho vytěží a pak tady zrušíme. A přesuneme všechno sem. Tady budou těžit, odsud to ponesou ideálně rovnou sem, do těchto z těch výrobníků. Když budou plný, tak to přenesou kousíček dál do skladu. Luxus. Ve chvíli, kdy tady bude málo vlastně ty rudy, tak to ze skladu se přinesou sem. Mají to kousíček, je to nádhera. Tady spí, tady jí, tady dýchají. Co nám trošku vázne, je výroba tady toho robotího opravníku, ale teď tam donesli poslední polovodič, poslední mikročip. Takže myslím si, že v tuhle tu chvíli už to postaví a náš robot se bude moct sám opravovat. No, dobře. Nevím, kdo to postaví, ale snad to brzy postaví. Jo, tak víte co? Tady já to zrecykluju, yes, železo se vám bude hodit. Jo, to je ruda, která stála předtím, tak. A v tuhle chvíli bychom měli mít tady ten airlock vlastně výhradně pro obsluhu tady z toho, ty přistávací plochy, landing pad. Brzo bychom mohli postavit ještě něco, čemu se říká starport. Je to venkovní, je to tady, na který můžou přistávat mnohem větší lodě. Luxus. Ale to asi uděláme někde tady, anebo bychom to mohli udělat... To by mohlo jít. My bychom mohli zrušit tady tu přistávací plochu, postavit tam velký starport a tady udělat command center. To vůbec není špatný nápad, milé děti. Dobře, tak naším dalším úkolem bude roztáhnout se trošinku sem, postavit tady command center, který nám umožní, a je to vlastně tahle budova, který nám umožní vlastně vyvolávat takový ty poplachy, můžeme přes ně ovládat satelit, kterým odposloucháváme různý rádiový hovory, můžeme si přivolávat lodě a podobně a můžeme tam ovládat dalekohled, na který napojíme laserový dílo a to laserový dílo pak může sestřelovat meteority. Já jsem říkal, ta hra vypadá tak jako neškodně, celku lehce, ale je velmi, velmi hluboká. Paráda. Máme druhý důl. Tak mu tam vrzne vyšší prioritu, ještě potřeba ho samozřejmě propojit. Třeba propojit, takže tam ještě někoho poslat nebudem. No, a tady bychom mohli začít stavět. Au, fuck. Tak, v tuhle chvíli, kdybychom neměli připojenou tu energetickou soustavu tady, tak jsem bez elektriky, vidíte to jo. Sem rychle přiběhne nějaký inženýr a bude to spravovat, to je vždycky jejich nejvyšší priorita. Doufám teda, že si... Jo, tak už tam je, už jde na to. No. Zajímavá věc. Tak, máme tady dalšího obchodníka. Hele Čeče, ty bys mě mohl přivést. Vezeš kulový, to. Tak, když vezeš kulový, tak běž do kulovýho. Tak, jak jsme na tom tady s elektřinou? Jo, tady nafukujem. To vypadá dobře. Asi sem pomalinku postavíme další baterku.
Je to teda jako flák cesty, co oni budou muset ujít, ale to se prostě dá nic dělat. Tak ze 4 železa postavíme jednu baterku. Tak. A potom, jak už jsme si říkali, sem natáhneme další kolektory. Uděláme tam nějakou turbínu. Uděláme tam velký turbíny, tady to jsou malý, že jo. Střední, malá. Tak udělám tam velký turbíny a to bude v pohodě. Tak, zkontrolujeme si stav, jak na tom jsme. 55 lidí, uživíme 100, to je v pohodě, zásoba vody 1000, vody spotřebáváme 20, ne, generujeme 20, spotřebáváme 11. Všechno to vypadá, to taky hodně blízko. Všechno to vypadá tak dobře, že začneme opět přijímat kolonisty. Tak, myslím si, že jsme takový v celku stabilizovaní teďka. Pustíme se do toho. Tak, mám velkou radost tady z té věte, to se povedlo. To je takový jako docela pěkně vyřešený. Když nás tady někde trefí meteorit, tak by to samozřejmě mohlo být problém, ale určitě ne problém s kyslíkem. Jo, já si myslím, že to je v pohodě. Tak, to, co my tady teď postavíme, budou další dva procesory na železo. Jeden, druhý. Trochu přemýšlím, že bych tady tu výrobnu nechal celou na výrobu železa. A tady tu, protože ji nemůžu zrušit. Oh! Tak bych ji nechal na výrobnu bioplastu. Se mi zdá takový možná a i rozumný. Tak, ještě takhle. Jo, tady budou 4 procesory na bioplasty a tady vlastně bude 8 procesorů na... Jo, to můžeme zrecyklovat. A tohle taky. Tam se nějakým dostávají suroviny. 8 procesorů na železo, jo. Ono to dává i smysl v tom, že tady odsud se vlastně dají přenášet ty škroby relativně rychle tady odsud. A obecně, kdybychom tady udělali jakoby z toho biodomu vlastně jenom tu výrobu na škrob, tak by taky nebylo od věci. Tak dobře. Tady se spí, koukneme se, jak jsme na tom. Obecně s dělníkem 55, to je furt stejný. Decent. Tak, možná bychom měli trošku zapřemýšlet nad tím, jak jim tady zlepšit celkově to prostředí, ve kterým nebožáčci žijou. Tak, máme tady další kolonisty. Jeden biolog. Dobře. Koukám se, že tady jsou některé záhonky takový jako lehce opotřebený. Jeden biolog je unavený, takže to určitě nebude ničemu vadit, když tady bude další biolog, to je fajn. No, tady se staví další baterka. Vypadá to, že jsme tady nabití všude doplná, takže to je pokrytý dobře. Máme noc. No, tak jak my tady uděláme s tím command centrem? V první řadě si myslím, že bychom tady mohli postavit ty... takový ty lepší ubytovací buňky. Můžeme postavit klidně velký. Ta cena zase není tak strašlivá, abychom to... Tady máme jídlo, tady máme relaxační zónu. Postavíme tady ještě ten command center, někde tady. Možná kdybychom ho natáhli sem, tak by se tam dal vytlačit ještě druhý airlock. Možná, že by to nemuselo být od věci. A nebo jak mě Falcon radil, bychom tady někde poblíž mohli udělat skladiště. Třeba tady takhle. Ještě to necháme chvilku si jako proležet v hlavě. Zrychlíme to. Oh, máme tady obchodníka, který nám opět nenese nic zajímavého. Jakou cenu má takovej 40, tyjo, polovodí za 40, tím by se dalo dobře vydělávat. Nechcem tě tu, nepotřebujem, nemáš nic zajímavého.
Tak co, jaká je zásoba? Máme 6 vlastně 6 rudy, 6 krystalů rudy v zásobě. Tady není nic, tady taky nic. Tady je jeden. Takže jo, dobře, to běží fajn. Super, tak teď musím jenom chvíli počkat, až se nám tady dostaví tady tyhle ty věci zásadní. Tady potřebuji ještě dva kusy železa. Ty jo, a na to, že to... Aha, já jsem měl zpomalený, jasně, rozumím. Tak, další kolonisti. Výborně, dělník a biolog. To znamená, že brzy bude moct nějakým způsobem opravdu rozšířit ty biodomy. Už je druhý biolog navíc. Tak, šublej to tam, super. Můžeme stavět baterii. Ať to svištní. Jo, ten už pět. Ten měl nějakou... Byl hodně žíznivý. Tak, napít se můžou tady, napít se můžou tady na dvou místech. Napít se potom můžou i tady. My tu nemáme fontánku. To je fail samozřejmě. Jo, ještě to jde. To jsme si nepohlídali dobře. Tak, a jsem už měl frčet nějaký inženýr. No, tak, a bude tady další baterka. Nádhera. Tak. Teď teda koukám, že tady začínají stavět tady tady tu ubytovnu, což je fajn. No a my budeme přemýšlet, jakým způsobem to natáhnout tady dál. Jeden velký solární panel, druhý velký, střední. Mám nutkání sem postavit ještě jeden solární panel. Máme tři baterky, velký. Uvidíme, jak si s tím poradí teďka, jak moc nabiju tady tu novou baterku, protože teď už se nám to tlačí sem, jasně. Takže odsuď. To půjde potom sem, to je docela plná, a pak sem. Myslím si, že se ještě dočkáme toho, že to trošku nabiju, alespoň kousíček. A uvidíme, jak to zvládá, jestli to vychází nebo nevychází. Kdyby zvládl... Šajse. Naštěstí tam nikdo nebyl. On se tam zabije člověka, ani nevíte. Tak, další kolonisti. Jaký inženýr by se hodil tak mezi námi? Výborně. Dělník a inženýr. Paráda. Super. Tak, tady se na tom pracuje a tady... Ty bys tu mohl rovnou postavit, co? Když kolem. Ne. Ne. Nejseš ten typ člověka, co přistane hned kde pracovat. Ne. Ty se jdeš prvně pobavit, viď. Mám rost, jak se jmenuješ? Já jen tak pro jistotu si zjistím tvoje jméno. No tak. Dia Sanders, dobře. Tak, Dio Sanders, i tebe se budu pamatovat. Naštěstí tady máme Santiago Lindstréma. By mě zajímalo, odkud ten člověk je. Jmenuje se Santiago Lindström. Tatínek z Brazílie, maminka ze Švédska. Tak, nádhera. Ještě mám to tady propoj. Jo, výborně. Tady už je večer, ale baterka se pořád nabíjí. Tak jo, takže to protýká až k té poslední. To je fajn, uvidíme, kolik tam toho bude. Kabina je postavená. Teď bychom potřebovali... Ne, prostě ty zři... no to mě irituje to, co to... 3900. To není mnoho, takže... No, ten další panel solární prostě musíme postavit. Ať se děje, co se děje. Postavíme velký, který je teda... Velmi drahej. Ale musíme.
Tak, tady si počkáme nějakého inženýra. Percy Franco. Neznám. A ten nám to postaví tady a bude to hotový. Nádhera. Přifouknem. Povídám. Tak. Máme nový obytný buňky. Hnedka vám to ukážu. Tam se teda nestaví, to nejsou ty bunk bed, ty dvojitý, ale jsou tam prostě takhle jednojitý. A mají tu výhodu, že když v nich kolonisti spí, tak kromě toho, že se jim doplňuje spánek, se jim doplňuje i ta morálka. Kolik jich tam tak naskládáme, co? Což si myslím, že je docela fajn, protože s tou morálkou jsme měli v posledních dílech docela problém. Tak, to už se tam nevydá. A to nevadí, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm lidí může velmi kvalitně spát. Tak, teďka tady budeme stavit vzadu. Máme tady dalšího obchodníka. A my nemáme náhradní díly, aha. Tak, co nám nese obchodník? Nenese nám nic. My bychom mohli zase prodat nějaký maso, protože... Přeci jenom ho máme docela dost. Už nemáme tak šílenou zásobu zeleniny, myslím si, že 45% commission. Že jak máme čím dál tím víc kolonistů, tak ta zásoba té zeleniny prostě klesá, že jo, samozřejmě, nebo se to spotřebuje, když to se vyrobí, to se spotřebuje. A je to správně, tak to má být, protože nepotřebujeme obchodovat se zeleninou, zelenina je lacina, na tom nic nevyděláme. Je to prostě zbytečná nadprodukce, dá se říct. Navíc ty dopravní náklady. Děláte legraci, jo. Mě tady takhle odpálíte mostek, jo. Tak šup. Zrychlíme to. Tak, tady se teda bude stavit další solární panel, který by měl zajistit to, že se nám i tady ta baterka potom dobije doplnejch, až bude den. No. Začíná být docela rozrostlý a teď už to začíná být fakt kritický, takže musíme postavit nějaký větší turbíny, dvě až tři, někde tady, protože ve chvíli, kdy bude písečná bouře, třeba půl dne, tak se nám to rozhodně nestačí dobít přes ty panely solární a budou se nám hodně hodit, když se tam budou točit ty větrné elektrárny. Tak, potřebujeme ještě tři kusy železa. Snažte se. Tak vy jste se k nějací... Voda vám chybí, jo? A vy jste rozmrzeli. To mi přijde vždycky takový výkyv, kdy přijede obchodník, já mu tam natlačím docela dost věcí a ty lidi místo, aby prostě dělali to, co by chtěli, že se baví, nebo odpočívají, nebo pracují to svoje, tak musí lítat a nosit různé krabice. A to je prostě netěžší. Takže si myslím, že to je ten problém, proč oni jsou někteří takhle rozmrzelí. A doufám, že jsou dost inteligentní na to, aby se nějak rozumně zregenerovali zápětí. Tak, vidíte, tady ten posiluje třeba. Super, tady nám další dva nesou. Jo, paráda, krabice. Super, ty jste mohl postavit tady tu postel. Ten je hodně v nepohodě. Medic. Je fajn, že jíš, ale mohl by ses taky nějakým způsobem zabavit. Co? Kytičky, televize tady, ne? Napíše, ano, ano, ano. Jo, už se baví, už se baví. Ulrich Willey. Tak, super trooper. Já trošku přemýšlím, protože tady už máme jeden ten polovodič. Že bych jako nadrzo úplně sem postavil výrobnu robotů. Dvě železa a jeden bioplast, to není tak strašlivý. Začneme vyrábět roboty. Oh, fuck, tak. A to on je přímo ta blbá situace. Třeba inženýra, ale to takže rychle, jo. Jo. Naštěstí prostě tady máme generátor kyslíku, takže se neodstřihl od kyslíku. To bylo nepříjemný tohle za to. Teď nám přiletěli nějací dva nový kolonisti, dva až tři, nebo jeden až tři. A já jsem nestihl, který to byli. Jo.
Hájte se, podívejte. No jo, no, jenomže. Careerbot, 40%. Já si koupím jednoho tady toho robota, koupím ho za peníze. 112. Tak. Trade, hnedka ho tady budeme mít, protože mu nic nenosíme. Moje doporučení je jednoznačně to, stavit co nejvíc robotů. Protože roboti jsou rychlejší než lidi a nic nespotřebujou. A ve chvíli, kdy budete mít docela dost tady z těch carrier botů, těch nosičů, tak vlastně se ty lidi nemusí zabývat tím, že musí někde něco někam donést a budou dělat jenom svoji práci, případně budou relaxovat a regenerovat, jo. Tak. Máme tady málo náhradních dílů. Tak, co nám tady chybí? Chybí nám železo. Železo má u nás nejvyšší prioritu, rudy máme dost, takže jediný, na čem to může váznout, je nedostatek dělníků. To znamená, že my tady teďka trošinku změníme politiku příjmu kolonistů a necháme si poslat... Ej. Ach jo. Tak, 65. Tak, super, tyjo, to je docela složitý tam naklikat. Necháme si poslat nějaký dělníky a necháme si poslat nějaký inženýry. Sandstorm imminent. Yeah, my tady máme už ten solární panel postavený, jsem se nevšiml. Tak, to je výborný. To znamená, že se můžeme nějakým způsobem rozrůstat dál. Tak, vypadá to, že venku nikoho nemáme. Takže můžeme uspíšit tady tu rychlost. Tak jo, za dramatický zvuků písečné bouře si naplánujeme příští díl. Dobře, tak měli bychom v prvé řadě asi nějakým způsobem zlepšit práci s našimi náhradními díly. Možná něco nakoupit. Když teď jsem jim dal vyšší prioritu, tak možná budou makat rychleji a radostněji. Určitě musíme nějakým způsobem dál pracovat tady na té energetické síti, takže tady tři turbíny velký a potom odpojíme tady tu část, protože ta už bude úplně na prd. Aspoň doufám. Pak tam postavíme nějakou další baterku a nějaký další solární panel, ale myslím si, že takhle by to mělo být úplně v pohodě. No a další věc, kterou postavíme, tak bude tady tímhle s tím směrem Command Center, což teda velící středisko. Potom postavíme Spaceport, no Starport, což je ten velký, ta velká přistavací plocha. No, a uvidíme, jak to půjde dál. Pomalinku se blížíme ke stovce, což je taková moje hranice a je to i jeden z achievementů, jmenuje se Century Population 100. Takže, až dostaneme tady to achievementu, tak budu spokojený. A ještě k němu máme docela dalekou cestu, i když teď nám přiletěl jeden dělník, jeden inženýr. To je inženýři, dobře. To je taky dobře. Máme 63 kolonistů, což vůbec není špatný. Už nás musí ve vesmíru brát vážně, je nás 63. To je mnoho. Já se s vámi loučím pro tuhle tu chvíli. Víte, jak to je s lajkama, s komentářema. Mějte se fajn, hrajte a uvidíme se zatím. Čau!